Třeba i štíra si mohli zblízka prohlédnout seniori v rámci přednášky a projekce o mláďatech zvířat a dozvědět se i mnoho podrobností z jejich života, podobně jako u mnoha dalších. Teď na ruce mám mládě ježka bělobřichého jako zástupce skupiny savců. Dneska jsme objevili tady v domově pro seniory program o mláďatech, kde probíráme takové ty způsoby péče, nepéče o mláďata u všech živočišných skupin od bezobratlých právě až po savce, takže ježek je zástupce té savčí skupiny. Své zastoupení v programu mělo i několik mláďat z řad ptactva, například tahle malá sovička. Přímo o ptácích má záchranná stanice Panthea i další program, se kterým tu už v minulosti vystupovala, a nejen o ptácích. Těch programů máme víc, můžeme tady ještě pro další sezonu, můžeme mít programy o smyslech, o lovcích, potom takový hodně ekologické měření člověk a příroda, nebo záchrana zvířat, máme dva díly, těch programů celkem 9. A jedna samička do vody vypustí 200 tisíc vajíček. Či jedna ta máma může mít 200 tisíc mláďat, to je šílený počet. A jsou jich tam ale tisíce, či tam plují doslova miliardy vajíček.